V tomto videu se s vámi podělím o recept na námi oblíbenou polévku z červené čočky. Na kousku másla si osmahněte jednu nadrobno nakrájenou cibuli, přidejte na kosky nakrájenou mrkev a kousek celeru nebo jinou kořenovou zeleninu, kterou máte rádi, a krátce orestujte. Přisypte 150 g červené čočky, zalejte vodou nebo vývarem a vařte pod pokličkou přibližně 15 minut. Poté přidejte 2 prolisované stroužky česneku, osolte, opepřete, já jsem zde použila vegetu, a ještě pár minut povařte. Nakonec přidejte pokrájenou listovou petržel a můžete servírovat. Červená čočka je prospěšná našemu zdraví díky vysokému obsahu rostlinných bílkovin a vlákniny. Působí preventivně proti zácpě a snižuje hladinu cholesterolu v krvi. Je bohatá na vitamíny skupiny B, kyselinu listovou a obsahuje řadu minerálních látek. Mezi její nesporné výhody patří i to, že je uvařená za 15 minut, aniž by se musela namáčet jako jiné luštěniny. Nenadýmá a je lehce stravitelná. Mohou ji tedy bez problému konzumovat malé děti i těhotné ženy. Tak ať chutná i vám.